Čerstvý 75-letník Oldřich Wolf stále reprezentuje svůj Kinčberg jako člen 3 ze 4 týmů stolních tenistů. Jak sám dodal, nemůže kvůli věku hrát jen za dorostence v krajské soutěži. A jeho oceňují nejen spoluhráči a soupeři za zeleným stolem, ale také oficiální představitelé města. A právě na důkaz této úcty se na den přesně po 5 letech, 15. března, uskutečnilo malé setkání na místní radnici. A to za účasti starosty města Tomáše Svobody, olympionika Miroslava Štrunce, bývalé trenérky volejbalistů Ivety Milfajtové a předsedy klubu TJ Slavoj Miloše Munky. Zakládající člen místního TJ Slavoje pan Wolf bydlí v Kinčperku od roku 1945 a během své hráčské kariéry se stal 3x mistrem republiky. Během posazení na radnici byl čas zavzpomínat na minulost, ale také probrat aktuální situaci nejen v oddíle stolního tenisu. Příjemně strávenou hodinku u kávy a občerstvení uvedlo blahopřání a předání dárkového koše. Do dalších let přejeme i my mnoho zdraví a dobře trefených míčků.